Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího videjka s Vendou. Jus. A jak se nám zase blíží prostě Vánoce, já vím, je to otravný, ale už je to fakt jenom pár dní, tak dneska tady máme Grinch Story. Kdo nevíte, tak já Grinche strašně mám ráda, nebo řekla bych, že je to moje nejoblíbenější pohádka jako na Vánoce. Dobře, tak ještě film, když to tak jako vezmem, tak ještě Sám doma, ale ten ještě nedávali, Grinche už dávali, nevím, je to asi týden naspět, což trošku nechápu, když vlastně to je až vánoční, ale okej. Okay. A trošku mě Maki. Zajímá, co se tam rodí, koukej. No. Koukej, co mám, já mám vaječňák. Ježiši, s těma marshmallownama, okej, okay. Tím pádem jdeme sám doprava? Jo, třeba, tam je nejvíc lidí. Právě, tam je nejvíc lidí, máme tady sáně. Trošku se mi podábají tomu filmu, co má v tom filmu. Kdo jste to neviděli, tak to nabravte, protože Grinch je taková fajn pohádka film, kdy vlastně nemá rád Vánoce. Kdo to neznáte, tak se stýďte, abyste to napravit, ale myslím si, že už to musíte znát. Tam, že tam nebudeme umírat nebo tak různý, jinak toho furt se mi teďka poslední dobou jsme řešili dneska s Vendou. Včerejška se mi furt na Steamu zapíná VR jakože hry nebo obecně jakože se Steamem, VR Steam. A pro mě to štve, ono to je hledně toho Robloxu asi očividně, jak to tam jako je ta možnost, tak dneska se mi to asi zapnou už po pátý, jo. Vlastně pokaždé, když jsme šli do nějaký hry. Je to úplně na pěst dneska, no. Takže jste to teďka tam viděli, ale s tím jako nic neudělám, mám to hold na hlavním počítači nebo hlavním monitoru. A dokonce máme i HPčko, takže tam budeme s něčím fajtit. Já doufám, že jsme to už nehráli, jo. Ne, to je úplně nový, úplně z brusu nový je to obíčko, dobrý. A máme to asi očividně od typka, co dělá většinou storyčka. Ano. Protože ten nahoře skin chain tak už známe. A jinak ty chalopky vypadají moc krásně. Jinak vypadá to na to, že evidentně budeme muset... Ježiš, my jsme mrňaví! Ta moje, Maki, ta moje hlava, jo, s tou čepicí. Musíme momentálně sbírat ty ozdoby a ozdobit stromeček. Jo, takhle to je strašně nepraktické. Musíme ozdobit stromeček, to je tak cool. Ne, že ne, mně se strašně, to jsem říkala Vendovi, mně se vždycky strašně líbí, jak lidi mají ozdobený baráky, takhle na Vánoce. Nemyslím v zahraničí, protože tam mi to přijde, že už to mají trošku až moc jako přeplácený, ale tam myslím je strašný jako už, no. Už u nás v Česku jako ty světýlka tak a strašně se těším, až to budu dělat taky, protože třeba Halloween mi přijde úplně zbytečný obecně jako třeba zdobit kvůli tomu, že to je jakoby jeden den, ale ty Vánoce vlastně někdo říká, že vlastně Vánoce jsou jenom 24. ale přijde mi, jak jakoby u nás máte vždycky adventní neděle, tak vlastně je to měsíc v podstatě nebo 28 dní. Tak mi to přijde takový, prostě ten celý čas, jakoby ten celý měsíc, že prostě ty Vánoce tam jsou. Takže jo, tak se tak to vidím. Strašně těším a no, nemůžu se dočkat jednoduše. A je hezký, když takhle jedete večer a jak to všechno svítí, to je prostě mega cool. Ale já nevím, nestihli jsme to, ale on říká, že jsme to teda prej stihli, no. Asi mu to prostě stačilo. Ale je dobrý, jako, že tam je daný, jak to říct, nějaký odpočet, kdy vlastně si vám teď, kdybyste to hráli a nikdo by neozdoboval, tak je to vlastně nekonečná hra. Nebo story. Jo, to je pravda, to je ono. Jinak, Maki, nejde trošku divný, že já jsem malej kluk a mám vaječňák? Ne, proč? Jsou i dětský vaječňáky bez tak, alkoholu. To ani nevím. Tak tam to akorát hustý. Nedáš alkohol, jinak je to v podstatě stejný recept. Zajímavý. To máš jako když, vlastně ne. Je vlastně, když jsou takhle, jsme taky i dětský, jakože svařák. Okej. Okay. Mě nechutná ani jeden, ale... Já vím, že ten dětský svařák jsem hodně pil, když jsem byl třeba se školou v Německu, takže mi to strašně chutnalo. Mně teda ne. Už jsme teďko doma u nás, nebo kde to jsme? Já bych řekla, že spíš u něj, že máme party time. Jo, protože horká čokoláda. Horká čokoláda. Už mám. Učím máš. Já taky, tak ale není tam napsaná. A zase tam jsou marshmallowny. Jo, no, takový to. Vy máte horkou čokoládu, tak si to užívejte, děti. Já mám vaječňák. Ho, ho. Dobře. Co se děje? Just across the village on top of the mountain? Jo, protože někde na konci vesnice nahoře. Nahoře. Je tam pan Grinch. Pan Grinch. Já už to úplně vidím, že po tomhletom videjku se Maki na to bude chtít kouknout. Na ten film. Hele, měla jsem možnost před tím týdnem, kdy to dávám, už je to možná 14 dní, že jsem se na to mohla kouknout a nakonec jsem si tam pustila Světovou válku Z, takže trošku jiný film, ale
Nevím, ono to je strašně hezký, ale nevím, ještě asi, ještě na to není ten čas, kdy bych si to chtěla pustit, jo, to fakt musí být až ty Vánoce. Prej, ukradnu Vánoce, tenhle ten rok se mi to podaří, jasně. Ne. Jo, to, tentokrát se ti opravdu podaří, jo. Vlastně, když se tak vezme, si vem, že jakože obecně on krade ty Vánoce. To pak dělá s těma věcma. No jako jo, no. Napište mi do komentářů story ohledně Grinche, co dělá s těma ukradenýma zelenou, červenou, co mám dát, tak dáme červenou. Co dělá červenou s těma ukradenýma dárkama, protože myslím si, že tam se dá dost vymýšlet, co s nima dělá. Maky, vybírali jsme barvu saní. Jo, barvu saní, mi přišlo jak barvu stromečku, protože ten svítí celý do červena. Jo, takhle. Oh! Počkej, ale to jsou jako jedny velký, já myslím, že budou jako, že každý bude mít svoje sáňky. To je trapný. Ne, jedny velký ty stačí, ty jsou cool. A můžeš mi říct, proč jsme vybírali tu barvu, když nakonec jsou šedivý? Jo, pravda. A třeba ty sedátka jsme třeba vybírali. Ne. Tak. Smula, nevím. Je to fakt divný, no. Ok, here we go! Yeah! Hej, to vypadá mega cool, teda nechtěla bych na to mít asi vydálo, protože si myslím, že bychom se totálně vysekali. A což to teďka znělo. No. Ne, my jsme asi v celku, dobrý. Pray keep out Grinch only. Takže sem smí jenom Grinch, jo? Taková celkem jako velká brána. No, na to, to že je Grinch. To má být utajený vchod. Ten Grinch není tak velký přece, že jo? To je taky pravda, on je vlastně trošku větší než vlastně naše postavička. Je, yeah. Počkej. Is that the Grinch Tower? Co? Jako věž s Grinchem? Já nevím. To vypadá trochu jak maják. Jo, no, jope, co to sakra? Jak maják to vypadá. Protože jestli budeme lézt nahoru, Maky zase zívá. Já si říkám, to nevím, co to je. Jinak, jak se vám líbí hezky počasí venku, stále máme sníh, je to moc hezký. Možná teďko o víkendu, když vydáváš to video, tak už asi ne. Jo, pravda, sakra. Tak těžko říct, ještě, no. Ještě ten sníh teda je. My tady krásný snížek máme ještě a my musíme vážně vyskákat po svém tohoto obíčku, abychom se dostali nahoru, jo? Očividně. Ježiši, no tak teda nechci říkat, zase tak moc vysoký nevypadá. To je pravda, to je pravda. A taky to si vím, že byste musel skákat zase každý den, kdyby byl tím Grinchem. To by bylo napěst. Ten už tam podle mě má nějakou páčku, že ti prostě sesune se něco a čus jdeš. Jaký výtah. Ježišmarja, ještě k tomu sem lítá sníh? Neříkej mi, že to, se to bude tady plnit úplně tím sněhem. Hele? Neříkej, že ne. Jo, něco tam o tom mluvil teďko, no. Tak jo, jdem nahoru, Maky, pojď, vyskákej to. Utíkám v pohodě, v cajku. Zatím sníh se nezvětšuje. Dobře, já u toho ještě popijím ten vaječňák. Ještě, zvládáš to, jo? Ty asi, jo. Já si myslím, že už bys to jako vylil, ne, že ne? Ne. Víte, jako takový to. ne. Prostě něčko přišlo, že jsem slyšel, že tam někdo chcípnul. Tak to fakt nevím. Jako je nás tady míň, není tady holka. Aha. Takže no tak to bude ono. Že to bude ono. OK, tak jdeme teda pokračovat dál. Mi neříkej, že to má tak hezký. To je fakt ten jeho baráček. Tam jako, dobře, takže opravdu asi vždycky skáče, no. Trošku mi to připomíná jak sídlo pana Bence. Jo, no. Takový prostě ten stůl u toho krbu, jak tam má ten krb, jo, tak tam prostě jako vždycky sedí a úplně, jo, já jsem ten bohatej. Je, my se máme vážně schovat do skříně. Očividně jo, před panem Grinchem. Ten kluk, jak se tam dostal do toho, vidíš ho tam v tom? Jo, tam vyskočíš. No, já vím, ale jako podle mě už nevyleze. No, je to dost možný, pokud tam nebude nějaký teleport, tak asi ne. Tak vylezeš? Nepřijde teďko Grinch, jo. Ale je tady. Je právě, kdyby byl, jak to říct, posetej trávou. Posetej trávou? No jako, já prostě jako chlupatý to... jako tráva, víš, jako že místo jako chlupy, já chápu, že no, to jsou vlastně. Chlupy, ale... Já si myslím, že ono to je teďko dělaný do toho stylu, jako byl ten animák s tím Grinchem. Jo, má to ten obličej. Ale já se přiznám, my jsme to asi neviděli, ten animák. My jsme to neviděli, já stojím si, ano, je to ten animovaný, já si stojím za tím hraným. Možná je ten animovaný taky dobrý, ale prostě hraný je u mě top, takže víc jich nepotřebuju vidět. Prostě Maky nemá ráda animované filmy. Jo.
Teďka mě tady sežerou, sakra. Nemá je prostě ráda, no. Moc je nemusím, no. Ne, nemusíš. Nemáš je ráda, já to vím. Dobře, tak je nemám ráda, no. Pardon, tak já mám radši prostě filmy, které jsou hraný. Že tam jsou ty lidi. Ježiš, co je tohleto za obrázek? Zase. Jo, to je jako to, že jako ty děti, že až se zbudí, tak budou hulet. Jo, budou brečet, ano. Kdo nám ukradl Vánoce? To je kvůli tomu klukovi, že on tam byl schovaný! Svedem to na něj. To je on! On to tam schodil, blbec! Nic si vem, ty vegovi, ta skříně otevřená, takže by nás stejnak viděl. No jako jo, no. To jsem taky trošku nepochopil. A počkej, jo, co teďko budem dělat? Asi budem utíkat a budem s ním fightit. Asi? Jak vytáhla tu baseballku, ne? Pane Cringe. Já se ještě furt posilňuju. Ještě furt piju. Prostě. Dělá to nějaký zvuky? Ne, nedělá. Jo, jo. No jo, dělá. Prostě jako jo, kdyby trošku, si to srkala. Já to mám potichu daný, takže trošku dám souslyšet. Prej, slyšeli jste můj plán na to, jak chci ukrát Vánoce, tak seš dement, tak proč to tady říkáš nahlas? Dobře, se tím chceš chvástat do okolí. Ano, ale jestli se tím chceš chvástat, tak... To musíš dělat jako, potichu, viď? No, buď potichu, nebo já nevím, prostě proč si to neříkáš v mysli. A tak si vem, očekáváš, že tam budeš sám? Je! Yeah. Teďka si budeme jenom utíkat. Jo. Ježiš, ale to je nějaký už velký Grinch. No on najednou zvětšený má na sobě ten satovský obleček. No to je pravda, i tu čepici. Ježiš, chudák ten kluk, on byl zaseknutý v těch... On tam byl zaseklý a teď je tam zaseknutý ten Grinch. On se teleportne. Kurňa, on je u mě! On je u mě! Krása, tak já si tady a můžu sledovat v stoličce. No. Nechci říkat, ale Grinch je i momentálně tady venku. Tady máš dveře. Jo. A trošku to nedává smysl, protože ty jakmile projdeš těma dveřmama, tak ti to vyhýluje. No má procházet těma dveřmama sem a tam furt a bude ti to hýlovat. Že jo? Ne. Mě to hýlovalo? Ne. Počkej, já tam vylezu zaraz znova, hele, bude mi to hýlovat? Ne, teď už mi to taky nehýluje, tak já teďko trošku mám nechápu. Mám polovinu hápek. Nebo počkej, já furt klikám to pití a to mě hýluje, zkus se napít ještě tý čokolády. Jestli ti to nebude pomalu healovat. Nevidím. Jinak hezký Bombay. Bombay Maki, Bombay. Bombám. Jo, prý jsme na něj moc rychlí. Počkej, jo, sweet? Jo, ale jo, něco mi to vyhealovalo, ale nevím. Nepí teďko. Ať máš hezkou fotku s Grinchem. Tak, máš fotku a můžeš se napít. Jak instantně srká. Bože můj. Ono spíš dobře. Jako, co si budeme, jo? Máte ten hrnek a jakoby, jak je to plný, tak bych se jako nenapil, ale spíš bych rostla si to jako do obličeje. No, za triko, nebo do ne, výstřihu. Takhle jako nos bych měla celý oplácený od té čokolády. Jo, bože. Jdeme si lehnout. Okay. Já chci třeba žlutou. A já že? Ta-da-da-da-da. A já jenom. A takhle to dopadá, proč mám potom mokrou postel? Ježiši Maria. Teďka máme teda o hodinu později, což ne, že ne, podle mě bychom se nevyspali. Počkej, my jsme udělali nějakou past, jo. Před krbem. A co kdyby nešel krbem, ale normálně vchodovejma dveřma? Nebo okna, nebo čímkoliv jiným? Vůbec totálně nevím. Počkej, ona to je past, ale na Santu! Proč děláme pastu na Santu, když my jsme pastu? V té posteli už. My děláme pastu na Santu. Ne past, ty dobře. Pasto. Takhle, jsem mega zvědavý, co se teda bude dít, jestli teda toho Santu zmlátíme, takže bychom jako teoreticky pomáhali tomu Grinchovi. Ne, uvidíme, teďka se to dozvíme. Hele, Grinch? Ne, to je Grinch. To není Santa, to je Grinch. Santa. Jak to máš říct tu jmenovku? Jo, no. Tohle by vylezli lidi, tohle byste vylezli i vy. Jo, no.
Tak jo, jdeme zmlátit! Ne? Ne, ale by právě, kdyby tam byl v pavučinách, počkej, já mi tam jako nespadnem, jo? Je to fakt divný, no. Já jsem v krbu, já uhořím, do chytlou mi vlasy. Yeah. Jeeeeee, konečně teplo. Já se jdu vyhnout. Hej, a ještě si vem, to mě nikdy nenapadlo, jo, až teďka. Jak vždycky v každém filmu, nebo pohádce, nebo čímkoliv, tak máte, že Santa, jako pravý Santa, tak chodí těma krbama. Jako komínem a krbem. Si vemte, že prostě v zimě je většinou strašně velká zima, tak jako, jak se dřív topilo v krbech, nebo v krbu, v kamnech, v čímkoliv, tak si vemte, jako, že vlastně by uhořel. Jako jo. Co je? Já jsem umřela. Ty jsi nelehla? Ne. Aha, když teďka tam si bylo? Nejsem, já vím, ale teďka jsem kurde. No, Mak je mrtvá. 35 roboxů. Důležité je, lidi, čtěte, co máte dělat, protože pak takhle dopadnete a zbytečně platíte. Jo, no. Teďko je tady napsáno, že Grinch teda ukradl celé dárky, jak to má na zádech. A vlastně okradl jenom tuhle rodinu? No, vypadá to na to tak. Nemáme dárky. A co já bych si dal krocena? Proč jsem už dal krocena? Proto bych dárky nedávala pod stromeček během noci, když nikdo neví, kdo tam přijde. No, to je pravda. Já schovaný v tašce v koupelně třeba. No a chtěla jsem dodat předtím, jak jsem říkala o tom Santovi, tak by vlastně uhořel, když by si Myslím, že na zimu o Vánocích, tam, kde jsou prostě Vánoce, jako až druhý den, jako 25. tak tam nesmíte zatápět přes noc. Jo, no. Dobře, co teda teďko? Máme za dárkama, který on ztratil. No, máme na sebe dárečky. A je zajímavý, že vlastně ty žlutý vůbec pod stromkem nebyly. To je pravda. Počkej, co zase s tím chainem? Ne, máme ho následovat. Je takhle, my já, nejsme schopni je vidět. Sbírat. Já jsem chtěl říct, že my je nevidíme, víš? Jo, tak. Tak jako tady asi ani i jiná cesta nebyla z toho údolí. Samozřejmě. Ježišmaky, další obíčko. Obíčko. Tak to se musím předtím napít. Napí se, ožer se a my to přeskáčeme. Máme na to dost času, takže nemusíte nikam spěchat. Navíc vlastně jediná cesta, jak se dostat do toho údolí, tak je přes tohleto. Jo, je to fakt divný. To nedává smysl. No a teďka tady máme vlastně jak do bunkru, já jsem to přesně chtěla říct, že to vypadá jak vchod do nějakého bunkru, který tady prostě, no jak to říct, vlastně měl to být asi jakože nenápadný bunkr, který tady byl asi z dřívejška a vlastně proč jdeme do bunkru? On tady má nějakou základnu s těma santovskýma, jo a tady bude mít i ten fight. Taková přestávací dráha mi to přijde. No, nevím. Je bunkr, kde schovává ty dárky, ale má tady hezký ozdobený stromeček, což je fakt divný. Zvlášť on, viď? No právě. Podle mě to je ukradený. Jo, no vidíš. Asi jo, ale proč se nechám? Sakra, proč je tak velký, to si jako vzal ten tvůj punčák? Má se napil vaječňáku a vyrostl, proto furt já to piju. Ale vlastně to nepomáhá. Ne, no, spíš jdu do země. No, to je pravda. Je to tady! Počkej, po něm. Ale tím pádem jak teďka on bude fight, jo, dobře? K němu nechodit. To je takový ten klasický boss fight, že musíme něco, jasně. Lava, tady, co? Je spíš rozpuštěný zlato. Já jsem chtěl říct, že jsou spíš chcanky. Já jsem to chtěla říct taky, ale pak jsem si řekla, ne, řekni tam něco jiného. Jsou to chcanky. Tím, hej, tak to není až tak těžký, jo, už jsem chtěla říct, že ho bude mít jenom na dvakrát, bohužel asi ne, asi spíš na třikrát. Hele, já jdu popíjet, protože ty kráso mě se teďko to snížily hápka, takže když tak piju. A furt protože máš. No jo, ale navyšou se mi díky bohu za to. Naštěstí, jo, to je pravda, ale naštěstí ten fakt není takový ten dlouhý jako většinou, takže díky bohu. Jo, to jo, no, šup, ale ještě máky skáky, je to lepší. Dobře, sorry. Tak, už jsem naposledy a máme to. A to jako tak lidi, já už si další revive dávat nebudu, protože, sorry, dalších 35 robuxů do toho dávat nebudu, když už je to konec.
Dobře, tak já ti to maky natočím, abys to tam měla. Dobře, natoč to. Vidím hápka, že mu jedou, já mě to za 12 sekund teda vykopám, takže už to jako nezjistím. Krása, takže jste ho dodělali. Maky, proč tam mluvíš plešatá? Já už tam nejsem, už mě to vyhodil, už mě já, to vykoplo. Já tam viděl. Tam mám mluvíš plešatá, tak, že jsme ho porazili. Blbý. OK, já nevím, jestli jsme to teda dodělali nebo jako jak, ale jo, tady zase ten chain, jasně, a že jsme zachránili Vánoce. No, a nevím, jako co se bude dít teďko. Já nevím, já doufám, že to je konec, protože byla bych celkem jako nerada, kdybych to neviděla, ale díky bohu, že to uvidím, budeme s jámu. Jo, a najednou teďko ten chain tady říká, že Vánoce nejsou o dárcích, ale je to o tom být se svojí rodinou ano. A přáteli. Na to vám každý štve, dejte mi dárky. Každý chce dárky a ne měkký. Jo. Ty ale dostaneš vůbec. Tě blbý. Ne, já nechci. Máš smůlu, dostaneš měkký dárky. Teďko si máme rozhodnout, co uděláme, jestli pozveme Grinche nebo nepozveme Grinche. Všichni hlasujou, protože nebudeme. Ne, ale ve filmu tam je, že jo. No, ale bohužel, my jsme ho nepozvali. Teďka se vám pomstí. Já nevím, jestli dostaneme bad ending, nebo jako jak, já, ale... Nevím. Je tam jenom Santa! Takhle jste ho. A počkej! My jsme za to dostali uhlí! Že jsme ho nepozvali. Zlý. Jasný. No? Jaj. No kdo to měl vědět? Tak to je blbý a nade mnou právě začíná někdo do něčeho třískat, jako kladivem. Super. Oh, paráda. Ano, to jsem si vždycky přálo. Takže je to konec, Pendo? Ano. Krása. Já doufám, že se vám to líbilo, bohužel, pardon, že jste teda neviděli ode mě konec, ale od Wendy. Doufám, že to teda nahrál. A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.